Dámy a pánové, vítáme vás u další epizody Hypecast Podcast. Já jsem Martin. Steak. Pokud nás ještě nesledujete na našem YouTube, tak to znáte. Nezapomeňte nám dát odběr a samozřejmě na našem Instagramu, TikToku a všech našich streamovacích platformách. Určitě se podívejte i na naše Hero Hero, protože tam s každým hostem je i bonus. Zároveň tam dáváme epizody o několik dní dřív a navíc víte, kdo přijde, můžete se jich ptát na otázky a my se pak na ně zeptáme za vás. Taky se nezapomeňte kouknout na náš merch na hype.cz na naše trička, herničky. A Čepice. Kšletovky. Přesně tak. <laughs> tu jsem si dneska zapomněl. No a taky pro vás chystáme teďka limitku, dejme tomu v průběhu září-října, tak budete mít novou limitku na našem e-shopu, takže máte se na co těšit. Martin je nový ještě v tomhle tom, takže já bych úplně nesliboval do tu mikam, protože většinou, co znám, tak se to nikdy nepovede. Ale zatím nám, letos. se termíny daří, ale jo, po, jako, poslední dobou v celku. Jako daří, letos. No, letos. Tak, dáme no, ponad... do, do konce roku bude limitka, jednoruký. – taková ta vánoční limitka, co není vánoční vlastně. To je úplně jedno. V <laughs> Každopádně ohledně našeho nového studia, který uh, bude v Praze, tak už financ, uh, financujeme. Finan finišujeme. Financujeme taky a financujeme ještě víc. <laughs> to je pravda, za chvilku už bude hotový, už tam doděláváme poslední detaily, kde vlastně... Ty tady ještě budeme točit několik podcastů a pak už to celý přestěhujeme. Už tohle to bude pryč, no. Ano. A Končíme. S Martinem jsme se domluvili, že právě i když je teď jako víc různých podcasterů, co mění studia, tak jsme to udělali tak, že nebudeme mít pauzu mezi podcasty. No vůbec, jako vyjde to přesně tak, že my budeme mít ještě v září dva hosty, co budou vycházet a pak rovnou se na nový studio, takže nevidíte žádnou prodlevu v podcastech a chystáme právě ještě další sérii, která bude vycházet v průběhu měsících, takže jako, bude Přesně to fajn? – No každopádně, já bych dneska už jako pozval našeho hosta, Určitě. máme tady na něj spoustu otázek, které máme i od vás, i od nás, to nás zajímá, takže dneska přijde mladíčký, jak jsem chtěl říct, mladíčký španěl Fabregas, tak mladíčký španěl Julius, a je to člověk, který ho znáte, že ho vyrostl v ulici, pak ho znáte jako fotbalistu, zároveň jako kriminalistu. Jako... je to člověk, který hrál v hodně seriálech i, i, filmech. Dámy a pánové, dovolte nám přivítat čerstvého dvojnásobného otce Jakuba Štávka. Vypadám dobře. Tak fajn. Vypadá skvěle. Čau, Ahoj, Kubo. Ahoj, kluci. Tak co, jak se má Jasmínka a vůbec celá rodina, jak to teďka zvládáte, když seš čerstvě jako táta dvou dětí? Nevím, asi brzo na to nějak hodnotit, ale máme se uh, dobře, užíváme si to. Je to kouzelný čas. Chceš vyspalej? Dneska úplně ne, ale jindy docela bývám. Mě moc děti nebuděj a mě nedokáže zbudit jen tak něco. Jo? Uh -huh. Já mám jako silný spaní. Takže to manželka, všechno. Uh... Ta vstává asi předpokládám hnedka, ne? Na první. Taky ne úplně, taky se mi teďka stalo pár nocí na zpátek, že spíme všichni jako na jedné velký posteli a taky v noci jsem slyšel tu nejmladší, jak pláče, zbudilo mě to a manželka taky chrněla, prostě jak zabitá, takže jsem se staral já. se. Ale samozřejmě ve většině případů je to její práce, ano, je asi takový ten táta, který i přebaluje a pomáhá tady s těma věcma, nebo spíš seš takový ten zaopatřovatel rodiny, který přinese dobu nějaký ty peníze a spíš se stará manželka. Já, ne, si tak nějak jako myslím, že v momentě, kdy si chlap jako pořídí dítě, tak nejenom jako on, ale když se jako rozhodne ten pár, že jako si pořídí dítě, tak je to týmová práce, takže mm -hmm. mu by ani jako nenapadlo nepomáhat doma. Já vlastně, já ty novorozenecký hovna mám vlastně docela rád. <laughs> <laughs> Oni nesmrdějí vlastně, že jo? No jsem slyšel, už docela, nejde. už docela jako ale, lehce <laughs> začínají, ale tak než ty střeva se nějak jako, než začnou jako fungovat, mm. že jo, prostě a všechno, tak to tak jako je jenom takový průchodák a, a, a to tyhle všude. ty hovínka jsou ještě jako v pohodě, pak samozřejmě, když už to dítě je starší, tak, tak to už jsou, už jsou jiný darty. Ano. to tě potom baví úplně. Ne, ne, nevím, jestli se chceme úplně bavit o hovnech, no, po ránu, ale takhle poránu, kluci můžem, jako je to vaše vizitka, já, já, jsem tady jenom jako host. Hele, a jaký to byl pro tebe pocit změnit ten svůj životní styl z takého toho zábavného, rádoby pařmenského života do, toho, do té pozice toho otce? To jsou takový, no, tak vy jste říkali, že máme hodně času, vyjít na tyhle ty jako filozofické debaty. jasně. Takže, hele, um, je to jako individuální, si myslím, každý to vidí nějak trochu jinak, každý to vlastně má jako jinak, jo. Setkal jsem se s tím, že někdo řekne, hele, ty, pro mě to byla velká změna, velký krok, někdo ti řekne, hele, pro mě vlastně taky jako žádná velká změna. Jako u mě tu hlavní změnu, kterou jako v tom, že e, se tam najednou objevila nějaká láska, o který jsem vůbec jako nevěděl, že ve mně jako je. Mm -hmm. e, zkoumání vlastně toho charakteru, toho, toho dítěte, té její jako osobnosti, toho, že prostě roste a mě samozřejmě zajímá, jaká, e, jaká jako bude. E, a samozřejmě jasně, tak <hým> už nejsi tolik s těma kámošema, nejdeš tolikrát na to pivo, za na druhou stranu nemůžu jako říct, jako, kdybyste byli na zapíječce jasmínky, no, tak byste si řekli, že se toho asi úplně moc jako nezměnilo, ale, ale, je to prostě jako výjimečně, je to za odměnu, jako, jo? Jo. je to vlastně to, že někam jdeš a dáš si pivo a ožereš se, tak uh, už prostě není jako na denní bázi, ale zase to z toho života jako nezmizelo úplně. No jo? Jistě, Takhle. Jo, ale samozřejmě ty priority jsou najednou jako někde, někde jako jinde. Cítím na sobě, že jsem víc unavený, jo, chodím spát vlastně s těma dětma, já taky jako dřív vstávám, ale, uh, ale prostě fakt jako se mi podaří usnout třeba v 9 do 10 maximálně dneska. Tak to což asi což možná může jako... být i věkem, že nejenom ne jako dětma. Tak vždycky nejsem, ne? <laughs> já už taky jako jsem unavený v 9 včera, to děti nemám, že jo. Jo, jako tak. A je to lepší, si myslím, než chodit jako spát po půlnoci a, mm -hmm. a ponocovat. No to stoprocentně. Ten den je takový delší, potom člověk stane v pět, jako mi mm -hmm. už od česky vlastně začíná den, pak se vrátím za rodinkou po tréninku a, a jsem s nima. Teďka, takže dobrý. Mm -hmm. A Kubo, ty jsi chtěl být hercem už od dětství, protože vlastně už jako malý si hrál v divadle, pak si vlastně byl v ulici. A nebo jsi chtěl být spíš jako sportovce a to herectví bylo na druhý kolej. Mě to vždycky lákalo k filmu jako mm -hmm. takovýmu. Jo, já už jsem taky říkal v několika rozhovorech, že uh, jsme bydleli vlastně uh, na Vinohradech a z druhé strany baráku jsme měli radost, což byla taková, kromě klubu, renomovaná prostě videopůjčovna. Mm -hmm. Kam já jsem prostě už od nějakých sedmi, osmi let prostě jako chodil – S rodičem a půjčovat si prostě jako VHSky. – To tak, tak super. jako tohle, když řekneš mladým lidem, ano, dřív byly normálně budovy, kde jste si půjčovali jednotlivý filmy. Ano, Ale platili ano. jste tolik, jako kdybyste si předplatili Netflix na měsíc. – no, Pravda. Více No, no zajímalo by mě, kolik to vlastně bylo tenkrát, jako když dnešním, no, třeba 50 korun za film si podle mě dávalo, 80. Já si myslím, pánu, že když víc, pak už se přešlo kol... na CD, tak tam to bylo nějakých 90 korun ne, za film okay. plus minus. No a teď si DVDčka. DVDčka, DVD no. DVD když byla jako i Blu-ray, když už potom byla ta vyšší řada, no, no, no. tak tam to bylo plus minus 100 hmm. za film. A vím si inflaci teďka, že jako, když to vezmeš od té doby, <laughs> tak to je jako kdyby si teď půjčoval film třeba za 600, věk, že jo, jeden. Hmm. Z masakry. No, no tak ten tak se mění samozřejmě, no. A ještě to byly samozřejmě jako analogové věci, byla to páska, že jo, jo? prostě. Nesmíme se zamotat. Jsem, já jsem shodou okolností asi měsíc na spátek jsem zprovoznil video, Jo, uh -huh. Přehrávač u nás v kanclu, protože já mám spousta originálních jako VHS a neměl jsem pro ně využití říkám, toho se prostě nezbavím, to bude třeba jednou mít hodnotu jako vinyl prostě a některé ty tituly vlastně dneska ani jako nenajdeš jako jinde, takže jsou pořád jakoby na těch jo. VHS, jako starý prostě věci. A, a pouštěl jsem svý dceři poprvé Tomá Jerryho těch jako v na té prostě LCD televizi. No jasně. Jako musím říct, že to rozlišení bylo to hodně, hodně zajímavé. Jako. Měl jsem tam redukci nějaký SCAR, že jo, prostě HDMI. A, a, bylo to hodně zajímavé, teda jako koukat na to, úplně jiný barvy, vlastně skoro nic tam nevidíš, jako zajímavý, zajímavý. Jako Tomáč, jsem měl hodně rád, když jsem byl dítě. A taková jedna zajímavost, co on tady řekl, tak některý díly Tomáš jako uh, graficky dělali Češi. Hmm. že když je to jako zahraniční a byl tady komunismus, tak uh, myslím, že snad jednu nebo dvě série vyloženě malovali celou češi. OK, to jsem vůbec neviděl. No no no, to jsou takový a ono je to vidět, že ten, že jak to dělali češi, tak je to jinak animovaný. myslím si, on, že ten Tomáš, to má spousta jakoby podob jako no, no, no. ty animace. On je, on je, jako... Je. Jo, takový tak. jeden díl, který mi utekl v paměti, možná se budete pamatovat, je že byli jakoby nějaký, na nějaký cizí planetě. Jako v budoucnosti. Uhum. A Tom a Jerry každý měli uh, robotický jako, ne nástupce, ale že měli jako robotický klony. Těla. A, ne, ne těla. Klony. Jakože ten uhum. Tom ovládal robotického Toma a Jerry ovládal robotického Jerryho uhum. a nějak válčili o sír nebo že ta planeta byla ze síru, nebo něco. A vím, že tohle je přesně ten díl, který dělali češi, protože Tom měl žlutý oči. Jindy má Tom bílý s černým uhum. a tady měl žlutý s černým. Tak to je poznávací znamení, že to dělali češi, že měl žluté okay. oči. To se úplně To je tak paně. jako, že si to pamatuju. jak jsme se k tomu tomu dostat. Jasně, VHS. <laughs> Takže jako mě to vždycky e, táhlo vlastně k tomu, k tomu filmu a už mm -hmm. vlastně na základce jsem si točil nějaký ve spolupráci se svýma spolužákama nějaký vlastně, blbiny, věci. Pamatuju si, že tenkrát byly rebelové vlastně od kteří jako chytli. Super muzikál. A, e, tak jsme jako, a my jsme samozřejmě vyrůstali na těch a to už byl věk nějakých jako třeba dvanáct, něco takového a byly nějaký American Pie, že jo, prostě jo. A, a tyhle ty jako věci střeštěný komedie, prostě uh -huh. buddies jako komedie a pamatuju si tenka, že jsme předělali snad logo rebelové, udělali jsme z toho debilové a, a dělali jsme prostě o čtyřech kamarádech, co chodí jako do školy a a jsou to takový troubové, že šlapou prostě do hoven a, a dělají všechny ty, ty, kraviny prostě, co my jsme jako měli nakoukaný. A to jste si točili? No, tohle jsme jako točili a mysleli jsme si, že je to klenot české <laughs> kinematografie. <laughs> Takže je to s tím možný, uděláme do světa. <laughs> že kdyby v té době byl vlastně YouTube, tak to skončí na YouTube, jste vy YouTuber. <laughs> je to možný, no, jenže přesně no, já mě to úplně, mě to vlastně jako lízalo, mm -hmm. jako za mě, když i potom vlastně jsem nastupoval do ulice, tak vlastně tohle ještě, to je úplně vlastně, tohle vůbec ještě jako nebylo, že? Hmm. Jo, ty si vůbec jako nějaký, to jsme začínali experimentovat jako s, s Facebookem vlastně a to ještě jako post protože já jsem nastupoval do ulice nějaký 2004, 2005 byla, no 2005. Hmm. A kdy Facebook? 24, ne, podle mě. Nevím, kdy byl založený u nás ve škole, se to rozmohlo, když jsem byl mezi prvákem druhákem na střední, což bylo 2829. No, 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 já si, 28, já myslím, 29. že to bylo podobné jako tady, že jako hmm. tenkrát moje První přítelkyně s kým jako právě přišla, ta ho měla nějak dřív a já si taky myslím, že někdy kolem roku 2008, 2009 jsem to teprve jako měla, to už jsem byl nějaký čtyři roky vlastně jako v ulici, takže… – už myslím, maturoval v ulici vlastně a šel jsem na Facebook. – No, to je úlet. – je... A pak se to všechno rozjelo, všechny socky a, uh -huh. a já jsem nezkýhal, a říkal jsem si, aha, tak takhle jednoduchý to je, stačí si pořídit telefon, a Máš tam všechno. mít na všechno vlastní názor, udělat si občas <laughs> nějaký video a, a bude tě sledovat víc lidí, než na tebe kouká v televizi. – A jsi expert na všechno vlastně. – Jsi expert na všechno. – Jak jsi vůbec dostal k ulici? Šel jsi na casting? – První mě vyhodili, lépe řečeno, že jsem nějak byl jako… Takže jsem nesplňoval to, co potřebovali, protože hmm. já jsem se nějak relativně rychle jako vytáhl. Jsem taková hmm. hůbená, prostě dlouhá tyč. A pak jsem šel o měsíc později na nějaký další casting a netušil jsem, že je to to samý. Jo. A už to bylo nějaký nějaký jako další kolo, kdy už to docela prořídlo a těch lidí tam nebylo tolik. Jo. ten To, byl docela velký casting, ten krán, že tam fakt jako byly jako stovky, ne, tisíce jako účastníků. Tak tam je spoustu rolí, že jo? A, no, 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 ale to myslím konkrétně vyloženě jako na ty, na ty mladý, protože jo, jo. samozřejmě ty, ty, starší role, oni nějak obsazený jako měli, to šli jako nejisto, ale pořád nevěděli tu úhlavní jako dvojici toho, toho bráchu s tou, mm -hmm. s tou ségrou. Myslím, že to vlastně byly dvojčata snad. Dvojčata? Jsem, no, jestli víš to. No, <laughs> Pohodě. Na začátku jsem na ulici koukal. Bylo to, no. Bylo to bylo hodně. No, takže uh, jsem šel na druhý casting a, a nějak jsem se jim tam, jak říkal Dušan Klein, vyhodili mě dveřma, vrátil jsem se oknem. A nějak to vyšlo, no. To je a... dobře, ale. Jo, jo, jo. Kdo ví, kde bys byl teďka, kdyby jsi vlastně nešel na ten druhý casting, že? Hele, to přesně... Co ordinaci. by, bylo, kdyby. Co by bylo kdyby. Když jsi začínal v té ulici, tak jak to pro tebe bylo náročné? Nebo jak obecně to natáčení? A jak se třeba stíhal se školou, nebo co na, co na to říkali spolužáci, když tě najednou viděli v televizi? Bylo to bizar, protože já jsem vlastně šel, uh, jsem měl tenkrát problémy jako s schováním na základce, stala se tam nějaká věc, hrozila mi trojka schování, nakonec byla dvojka a chtěl jsem mít uh, Chtěl tenkrát na, na, Panskou, což byla jako státní, ale, ale, byl to problém, což já jsem se potom zpětně dozvěděl, že, že, tam byl můj otec lobovat a že to zase takový problém nebyl, ale, ale maminka prostě vzhledem k tomu, že naše byly rozvedeny, tak chtěla prostě, už je to zařízený, půjdeš tady, tady na tuto tu jako soukromou školu, což byla fotka a film. Mm -hmm. Škola už neexistuje dneska. A, a já jsem tam přišel první den, to bylo v pohodě, Seznámil jsem se se spolužákama, a večer, že byla premiéra prvního dílu ulice a druhý den vlastně jsem šel do školy a už to bylo úplně, úplně jako otočené. Jakože ty jsi šel do nové školy Jasně. a v tu dobu vyšla ano. jako. Ano, Aha. Ano, ano, přesně tak to bylo. Já jsem přišel prostě mezi nový spolužáky. První den, oťukávačka, že seznamovačka, s kým budu sedět v lavici, mm -hmm. jak ty se tváříš, jak ty vypadáš. A, a druhý den vlastně jsem šel po premiérovým dílu ulice a byla ze mě vlastně jako superstar ta. prostě jako na té na škole a teď zpětně vlastně po těch několika letech, jak to jako hodnotit, no, tak to víš, že to jako bylo, bylo těžké. Já jsem si to vyloženě asi jako užíval, byl jsem rád, tak jsi prostě ve 14, v 15 letech mezi Hankou Maciuchovou, Radkem Brzo Bohatým, prostě lidma, mm -hmm. jako na který si prostě koukal od dětství a... a najednou tam s nima jako hraješ, oni ti jako samozřejmě pomáhají, učíš se to řemeslo jako, jako takový, Si ještě v tom věku, kdy pořád jako funguje ta houba, že jako spousta věcí Jasný. jako nasáváš, si myslím, a, a takový jako neskažený, samozřejmě pak, když to jako neukočíruješ, což mě se asi úplně, úplně jako nepovedlo, taky nějakým eh, vedením rodičů a, a, a tak dále, tak eh, taky to samozřejmě lehce skazit může, takže eh, byla to jako zajímavá, zajímavá zkušenost. to přesně jak se tady na začátku říkali, jako kde, bych, byl nebejt jako ulice. To já jsem zase jako vděčný, i když to byla dlouhá cesta up and downs. Zajímavý. Jak dlouho tam vůbec hrál v té ulici? Těch 13 let. Ty, tak to, takže vlastně 2015, třeba si skončil, jakože? Že jsi fakt točil dlouho. V době, dva... kdy ještě neexistovaly smartfony do doby premiéry jo, jo. A jedničky. No, jasně, je, no. Když to no. řeknu takhle. Jo, jo. 2017, dva, dva 2018, dva podle mě. No, 2017, 2018. Jako by říkal nějak 2004, ne? Jsi byl. Uh -huh. 24, 25, podle mě začínala ulice. No, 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 A jak to pro tebe bylo náročné to skloubit se školou? Protože toho natáčení tam musí být jako ranec a ještě se učit ten text, jo? Hele, jo. Uh, to zase, já se si díky tomu vytvořil fakt, vybudoval jako tu... Uh, fotografickou paměť, že mě jako dneska se stačí jako na ty věci jako relativně rychle podívat a, a umím je. A to začalo samozřejmě tam. V začátku to bylo trošku jako náročnější, než jsem jako pochopil, jak vlastně ten systém trochu jako obcházet a taky se mi nechtělo úplně chodit do školy, protože Jasně. jsem se tam prostě najednou potkával s tím, že jsem třeba těch věcí věděl víc než ty profesoři, který nás prostě Aha. tu látku s filmem jako učili, což jim se samozřejmě jako nelíbilo. Uh, takže já jsem byl jako záškolák a vlastně to, že jako natáčím ulici, pro mě byla taková jako záminka do té školy, školy jako nechodit. A těch zpětně si pamatuju, kolikrát jsem jako fakt do té školy jako nešel a, a vlastně ty omluvenky jsem si psal víceméně, víceméně sám. Ani máma moje to neměla moc jako v merku, kdy točím a kdy jdu jako do školy. Byl jsem takovej... Um, <laughs> takový soběstačný jedinec, prosky, mm -hmm. který si víceméně jako dělal, co, co chtěl. No, což teď zpětně vím, že nebylo třeba úplně ideální, ale <laughs> asi jsme tady spolu třeba Hele, a jaká byla potom pro tebe změna z toho Matě, potom na toho Hlavyho? Tak ona byla taková jako um, potřebná, bych to jako by viděl, že jsem taky potřeboval dělat už něco, něco jako jiného. Byl jsem tam dlouho, moc jako věcí kolem jiného jsem, jsem jako nedělal. Jasně. Jo, uh, Tak jako naivně jsem si možná na začátku myslel, že díky tomu, že jsem jako fulici, tak najednou se nabídky budou hrnout a, a budu toho točit jako bambilion, což bez nějakého jako úsilí samozřejmě úplně jako nejde. Se, ti tak jako spadne všechno prsky jako do klína a, a všichni se začnou vozívat bez toho, aniž bych já vytvářel nějakou iniciativu. A to U, se nestalo. To se nestalo. Takže jsem si potom jako musel sám vlastně vytvořit tuhle tu postavu a, a trošku jako vystoupit tady ze škatulky Matěje udělat si další škatulku a to je tenhle ten blondětej idiot. <laughs> Na to tady právě mám otázku, jako co se jako ti hraje líp, jestli blbeček, jako je lavy, anebo třeba nějaká vážnější postava, kterou máš třeba v kriminálkách. A co se ti hraje líp, co tě víc baví? Ono no to je taky, to je, to je individuální, to záleží přesně, jako jaký je, jaký je čas, kdy vlastně nějaká ta věc jako přijde. Lavi mě trefil prostě ve správný čas, kdy mě měl jako trefit. Jo, ono to nějak korespondovalo s mým životním stylem, prostě přesně jak se tady jako naťukli mm -hmm. ten můj lifestyle, prostě alkohol, sex a drogy prostě a všechno možný. A byl to vlastně takový jako Hrálo se mi to dobře, protože jsem jako věděl, kde jsou ty mantinely mm. a kam můžeš jako šáhnout. Zároveň to byla fakt jako výhoda v tom, že my jsme měli úplně volné ruce a mohli jsme si dělat víceméně jako cokoliv. Nebyli jsme pod nějakým dramaturgickým dohledem a toto jsme si vymysleli, to, co nás vlastně bavilo a chtěli jsme dělat, tak jsme prostě dělali. Myslím, že je to z toho vlastně i jako u toho původního seriálu, seriálu Ceti. Teď vlastně zase, čím jsem jako starší, tak Nechci dělat hlavyho prostě jako um, už, jo, věčně. Mm -hmm. jo. Chci to uzavřít, jako chci se vlastně s tím nějak jako rozloučit, říct si, ale bylo to vlastně za chvíli už pěkných deset jako let a, a stačilo je zapotřebí se posunout někam, někam jako dál. Takže když byl nástup specialistů, tak jsem byl taky ze začátku jako nadšený, protože vždycky mě nějakým způsobem bavili zbraně, mám tím jako mm -hmm. respekt. Uh, hráli jsme si na vojáčky, zažil jsem spousta tady airsoftových prostě jako mačů prostě, jo. když jsme s klukama lítali v bahně prostě a masili se. <laughs> uh, jasně. Uh, takže to najednou pro mě taky byl takový jako svit toho, že budu dělat něco, co za to jako stojí. Podstupem času taky jako ty věci v podobě těch akčních scén ubývaly a bylo to spíš hodně jako ukecaný v nějaký jako kanceláři Aha. a, Uh, a, taky jsem to jako po nějaký době opustil, protože už mi to jako nenaplňovalo. Uh, všechno má svý pro, pro, a proti. Teď čím jsem jako starší, mám nějaký jako projekty, které chci v následujících letech dělat, které jsou úplně diametrálně jako jiný, než je, než je jako lavy a na který se vlastně moc těším. Uh -huh. Uh -huh. A můžeš něco prozradit? Jaký, nebo jakým zaměřením by to mělo být? Ty projekty další? Můžu ti třeba říct, že teď uh, půjde vlastně na vojo někdy v listopadu, myslím, že to bude, nevím ještě ten konkrétní datum, tak půjdou extraktoři, což je vlastně podle námětu mimo jiné taky Jaroslava Kmenty, kterýho já mám rád a jehož literaturu čtu a obecně fandím těm investigativním novinářům, o kterých jistý populistický Politici typu Adri, Babiš pořád jenom dokola hlásí, že jsou někým zaplaceni, a já se vždycky na to dokumentu dívám a říkám si, tyhle, já nevím, tyhle, já si myslím, že ten kluk někým zaplaceným není jenom prostě, jako je spravedlivý a chce hrát fér a, a tebe to prostě šíleně sere. Takže to je seriál <laughs> o e, vlastně agentech. Je to o dvou holkách, který se ztratějí mm -hmm. e, v cizině a vlastně dva operativci e, civilní rozvědky je, je, vlastně hledají v Afganistánu a, a to je třeba jako super. To, když jsem čet ten scénář, tak mě to jako moc, moc jako bavilo. A říkal jsem si, tohle je jako přesně ten žánr, který mě jako baví špionážní, vlastně jako akční, něco, co je fajn a má to nějaký ambice být vlastně jako odvážný, což vlastně trochu jako vyhledávám to vystupování z té komfortní zóny mm. a dělat vlastně věci trochu trochu jinak, i když ne, vždycky se to úplně jako podaří. Takže to je třeba jedna z věcí, která mě jako, která mě jako bavila. Pak zase jsem dělal, teď vlastně nedávno jsem skončil jako light crime, vlastně jako opak, jako toho, že já tomu říkám, že je to bláznivá střela. Jako dva agenti, prostě jeden jako policajky, jeden jako z Čech, a policajtka jako ze Slovenska se potkají prostě v Chorvatsku na ostrově a řeší tam prostě vraždy jako ze strany Čechů a Slováků. – A to bude a taky seriál? Jako – To bude žili. taky seriál, to Aha. bude na nově. Myslím, že na jaře by to snad mělo, mělo být, že nakonec se domluvili, že to bude lineár, že to bude na novu a že to nebude právě jako vojo. A tomu já zase říkám, že nebo my jsme se to tak snažili dělat, jo? že jako jak definovat jako light crime vlastně žánr takže jsme to dělali vlastně trochu jak bláznivou střelu. Takže je to komediální. Takže je to, to komediální, je to prdel, je to vlastně mm. jako závěr. Jasně, jsou tam vraždy, ale bereš to s nějakým jako nadhledem, s nějakým jako humorem. Jo? Je to přesně takový ten princip toho, že máš dva, který se o něčem baví jako šíleně vážně a za nimi v druhém plánu prostě běží, já nevím, hořící týpek, jako víš. Jako, nebo, já... bych možná i jako třeba Lucifer se mi docela líbil, ten mi taky překl, jako docela. Aha. Jo. To je podle toho komiksu? Mm -hmm. Jo, to já jsem jenom čet, nevím, co ah, to, to, to je, jo? jo? To je mega seriál. Na Netflixu, seriáno. fakt. Kluci těch věcí, co je, prostě zase já vím, že to, ale... <laughs> jako to, to je zrovna Lucifer, jeden fakt extrémně úspěšný okay. seriál v Americe. Co je, OK. Okay. Jsem, to se podívej, co ti bude, podle mě to si ti bude líbit. Ta, no, jako mě ten, bavil ten komiks. Ten Tom, Moc. Ellis, Tom, te, Tom Ellis to hraje neuvěřitelně, tu postavu toho Lucifera. Okay. A je, jako za mě to skvělý seriál. Jo, je to dobrý. Hele, nicméně ne, nemáš pocit, to jak si hrál to hlavyho, že ti lidi pak přestali mít v hlavě jako toho Matěje Praje z ulice? Že ti už úplně. Víte, že někdy se mi, někdy se mi, no mé stalo, že ještě nedávno. Ono je to, čím dál jedeš. Uh, za okraj nějakého toho většího města, tím více ti by stane, že, uh, že seš pro někoho prostě ten Matěj Jordán z ulice, uh, někde samozřejmě seš pro někoho pořád ten, pořád ten lovey. snažím se to tak jako držet uh, uh, v nějaký rozumný jako, uh, míře a vysvětlovat, že to jsou jenom jako postavy, protože mě se kolikrát fakt jako stalo, že uh, se lidi mysleli, že jsem fotbalista. Jo. Jako na rovinu. Fakt, že si myslel, že jsem prostě normálně blondětej jako fotbalista. Fakt, ty ten rozdíl je, mezi fikcí ne, a realitou. Ne, ne, ne. pamatuju si, to bylo ještě za dob fakt jako ulice, kdy jsme šli s kamarádem, který tam hrál, David Vobořil hmm. a, a... a ten jako údajně znásilnil tam jako moji ségru v tom příběhu a šli jsme doprosky prostě do ovoce a zeleniny na po nějakém fotbálku, co jsme měli. Hmm. A, a prostě paní mu nechtěla prodat jako banány, protože byl zlej prostě na mojí ségru. A nešlo tam vysvětlit, že je to jenom jako postava, že to, že to jako mělo za úkol zahrát, že to jako není von. A, stejně jsme se nepohli z místa. No. a to za tu dobu jako se stalo takových fakt divných věcí, který, na který ti zůstal rozum stát. Takže, jo? No. Co třeba? Ještě. Jestli ti něco napadne teďka? Děmi 30 hodinky. Dobře, budeš si To bylo třeba i v přátelích, když byla ta scéna, kde Joey hrál toho doktora a holka si myslela, že on Mělo je ten to doktor me. přece. Že jsou lidi, kteří věří tomu, co jí v televizi, to, co jo. Je, tak je realita. Ray, Drejkrem, Drejkrem, doktor, je, jo. Tak to si myslím, že spousta jako, a spousta herců právě třeba z té ordinace by ti právě řekla, že se jim kolikrát, Ondra Sokol kolikrát říkal, by ti že... řekli, že fakt jako si mysleli ty lidi, že to jsou doktoři a chtěli od nich prostě poradit, že něco bolí a tak dále. Jo, to nám Vím, že... říkal Ondra Sokol, že za ním chodili maminky s dětma. A... Že co, co, mají udělat s, s dítětem, že má takovýhle, takovýhle kašlí, že pane, které poradíte jo. nám? A si. Jo, Tyže. to je jo. Jako, to, se prostě, děje. No. <laughs> a jak tě ovlivnila vlastně ta role Laviho v tvém jako skutečném životě? Přineslo ti to něco nebo uvědomil jsi kvůli tomu něco dalšího? Hele, no tak pobavili jsme uh, půlku národa, to bylo hodně sebevědomí, půlku národa. <laughs> jako jako <laughs> ale ale jo, mezi hodně. tak půlku mladých, jako v, nebo většinu jo. mladých v republice, protože jako ten Vyšehrad a Lajna, to podle mě sledoval každý. No je málo kdo, kdo by to viděl. <laughs> Nevím, co to jako přineslo, no tak uh, jako obecně, jako můj moje vzpomínání vlastně na Vyšehrad jako seriál je vlastně trochu jako k pláči. Uh, v rámci toho, že to byl jako mega vlastně úspěch a pro mě třeba jako z producentského hlediska to bylo jako, jako, šílený, jo, protože to prostě stálo víc, než to stát jako mělo, ty práva vlastně jako nebyly moje, asi říkám tomu, že to byla taková jako smlouva s dňáblem, za kterou si vlastně jako můžu sám, jenom v rámci toho, že jsem prostě lítal trochu jako na obláčku a chtěl jsem vlastně dělat něco, co je co je jako vtipný a tyhle ty věci jako kolem jsem si úplně jako nepohlídal. Pak přišlo nějaký období, kde jsem se z toho jako dostal, že jsme jako připravili film, no tak samozřejmě jako úspěch filmu je, je fajn, ale taky to vlastně jako nebylo úplně růžový a, a, a zalitý jako sluncem, to prostě k tomu našemu bizu asi tak trochu jako patří, že se dějou věci, se kterými se třeba úplně úplně nepočítá. Dalo mi to asi to, že nám to rozhodně otevřelo dveře, dveře dál v rámci nějakého případného pokračování a toho, že lidi by to jako chtěli. Já vlastně během natáčení Vyšehradu jsem se dozvěděl, že budu poprvý otec, mm -hmm. takže jsem na to jako koukal i touhle optikou, že je to nějaký jako nechci říkat výjimečný, ale mám prostě ten projekt s kým jako Spojenej, spjatý. Jinak samozřejmě trochu jako bojuju s kým, co jsme tady před chvílí načli, že někam přijedeš a že za toho blondětýho jako idiota všichni mají pocit, že tě zná a, e, a chtějí se s tebou fotit a, a, doufaj, že vlastně budeš dělat trochu ty píčoviny, který děláš jako v tom seriálu nebo v tom filmu, že jo? Jako, jo, takže s tím za to jdou, že, udělej lovy no, lovihou. no, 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 to víš, že? nebo když jsi prostě někde v baru prostě a tak se s tebou chtějí už Chtějí, to prostě roztočil jako lavy. A ty prostě říká, Hele, kluci, nejezdit tady nám mne alko pivo a jedu domů. Takže jako všechno má svý pro a proti. Ale je fakt, že třeba ohledně tohohle z toho, že ty fanoušci pak chtějí tu roli tak jak byl okresní přebor, že? Mm -hmm. a tam byl ten uh, co neuměl to roz že jo, doběj. Na, doběj. no, no, no. Jasně. Tak právě oni pak objížděli různé jako nižší soutěže fotbalové, kde vystupovali a hráli třeba proti těm mančaftům, že a právě ten Leošnoha tam jezdil a on někde právě říkal, že furt všichni očekávali, že on bude mluvit bez toho r a že, vol, že, když mu říkají, Nazaj! A, vši, a on vždycky. Dobrý den. A že jste takový jako, jako je, i zklamaný, je, je. že vlastně on, i když tam jedou za ten okresní přebor, že není v té roli. Jakoby, no. Jo, jo, to víš, že jo. No, tak a to je, to je to, že ty lidi nedokážou nějakým způsobem prostě rozlišit to, že je to jenom ta role, že prostě ty to hraješ a v normálním životě můžeš být jako. Normální. Normální, Jinej, prostě no? jako slušný člověk, což jim se pochopitelně asi úplně nelíbí, nevím. Asi to chtějí trošku jinak. No. Každopádně ještě, jak jsi tady mluvil o tom vyšehradu, tom seriálu, tak jak jsi to myslel? Jako, že jsi nebyl produkční nebo že jsi neměl ty práva na to? Nebo že to nějak jako, nebylo úplně podle těch představ? No ne, tak uh, my jsme to tenkrát vyráběli vlastně uh, uh, v platformě Obbot uh -huh. na klíč a uh, měli jsme ty volné ruce mělo to stát nějaký peníze, ty to pochopitelně jako nestálo, stálo to daleko víc jako peněz, to znamená, že v momentě, kdy jsi producentem a stojí to víc peněz, tak to je samozřejmě za tebou, takže vlastně pro mě že třeba ta věc nebyla vůbec jako uh, výdělečná. Jo. Jako, jako, vlastně vůbec. Jo, jako, jako já to tomu říkám, že to byla investice do mě. <laughs> to byla investice do mě a do toho, abychom mohli dál jako pokračovat. Je fakt, že člověk si možná myslí, to lavit, no to, to, viděl každý, ten z toho musel vyhasit takových peněz. Tak jestli scháníš pak jako sponzory, nebo část musíš zafinancovat, nebo něco, tak to chápu. No. A hlavně toho času asi. To víš, že jo, pro jenom že napíše. Uh -huh. Dobrý, teplota klesla. Jo, super. Mně ne teda, ale. <laughs> <laughs> Hele, a v jaký fázi je pokračování Vyšehradu? Dvojka. Včera jsem uh, opožmámkoval uh, scénář trojky. Už? I trojku. Kdy se nad tím máme, máme potkat? Chceme uh -huh. udělat dva filmy najednou. Chceme Aha. udělat dvojku a trojku ano, a tím tu trilogii uzavřít a, a s kým projektem se rozloučit. A posadla vyhodověční hloviště? Hmm. Možná ho resuscitovat a nejdřív třeba tak za deset let až. Nebo za 20, až jako zase koukat na Laviho, který mu je 50 a trénuje třeba děti, může být jaký docela zajímavý. Jako. To je pravda, to, to, to je dobrý koncept. Ale... Takže ještě jste nezačali natáčet? Ne, chtěli bychom Ani příští rok. Příští rok začít. Tak to za chvilku, že? Jo. No, to je jako. To, to se bude teď blíž... jako rok intenzivní práce mm -hmm. na to, aby. Takže co vás teďka čeká v nejbližších měsících třeba na tom, na tom projektu? Teď to musíme hlavně dát jako dokupy po té dramaturgické stránce. Mm -hmm. Asi s dvojkou už jsme. Troufnu si říct, sorry, kluci, jestli to vidíte a nebudete se mnou souhlasit, ale troufnu si říct, že s dvojkou už jsme jako hodně v pohodě. Mm -hmm. Už těch verzí toho scénáře na tu dvojku je jako víc. Uh, trojka šla jakoby potom. Musíš na to koukat vlastně jako uh, optikou toho, že uh, to je vlastně jakoby jedna věc. Přesto je to jsou jako dva díly, aby ti to dávalo nějak jako smysl. Mm -hmm. Takže teď, teď to nějak jako doledíme a v následujících jako měsících tomu dáme, tomu dáme, zelenou a rozjedeme tu preprodukční práci. Máme obovolaný ty naše hlavní herce, kterýma, se kterými jsme mluvili a nějak jsme jim nasínili, o co nám jako dej, přestože jim toho nemůžeme úplně ještě moc jako Jasně. prozradit, ale jestli vůbec by byli na stejné lodi, takže ty se všichni jako moc, moc těšejí. Uh, jsou tam nějaké nové postavy, takže budeme muset uh, castovat nějaký nový, nový lidi, takže budeme hledat. My se klidně hlásíme. A... Skvělý herci jsme, že? Samozřejmě, tak to ne dneska? Tak že? já byl připraven. Ale... moje plagáty tam byly. To je pravda, ty vole! Ty vole, vidíš, to máš pravdu, no jasně. Říkáš, že to jsme si hráli na nějaký ty nablblí youtubery, no jasně. Tak to ještě abys tam nebyl. Jen na ně Ale teď vlastně, já, já začnu teď... Potočit, pokračování seriálu jmenuje se to Hořkej svět mm -hmm. a to mě vyflusne někdy na začátku listopadu, nemám tam toho moc právě, abych jako, byl převážně spíš jako doma. A zároveň, i díky tomu, že tam toho nemá moc, tak se budu moc jako soustředit tady na na A vlastně od toho listopadu už mám volno až do, do toho příštího roku. Už tam neberu vůbec žádnou, žádnou práci. A mm -hmm. soustředíme se jenom na to, aby jsme, aby jsme tohle jako dotáhli k dokonalosti. A zase tu laťku, která je nastavená relativně vysoko, posunuli o trochu, o trochu vejš. Vy jste viděli vyšák? Já jo. Bavilo vás Jan. to? Mě, mě to... Ty, ty, jako... – Trošku, docela mě překvapila ta první cena s kukuřičkou, to jsem nečekal, okay. <laughs> ale říkal jsem si, asi bych to tak udělal taky, kdyby to tak bylo, ale jo, mně se to líbilo a mně přišlo, mně přišlo vtipný, jako jak tam byly zakomponovaný vlastně i ty reální fotbalisti, že jo, a nějaký tyhle ty věci, takže mně se to líbilo ten film. Já jsem okay. zvědavý na dvojku, jestli už třeba asi to nebudeš úplně prozrazovat, ale jako okrajově, jestli se to, čeho se to bude týkat. Nechci, je to, jako, má to krásný oblouk jako mm -hmm. v tuhle chvíli, I jako, mm -hmm. když na to koukám tou optikou dvojka, trojka a vlastně k tomu jako připočtu i tu jedničku, co za téma se řeší jako v jedničce, nalezený prostě syn, co mm -hmm. za téma se řeší jako ve dvojce a čím to vlastně jako uzavíráme v té jako, jako, trojce, je to... je to milý. Jako, mm -hmm. i, i vlastně, jako, já už jsem to říkal i u té jako jedničky, která mi vlastně v některých momentech taky přijde vlastně jako dojemná, tak tohle mi přijde ještě, uh, ještě jako dojemnější. A samozřejmě nic jako víc prozrazovat v této uh -huh. chvíli ještě úplně, uh, úplně nechci. Uh -huh. no. uh -huh. A když vezmeš uh, vyšehrat jak seriál, tak vlastně ten film, tak uh, co máš třeba za nějakou nejlepší, nejvtipnější vzpomínku při natáčení? případně jako třeba i mimo kamery, jestli tam jako jste blbli a vymýšleli. Bylo Jo, to bylo toho, bylo toho relativně dost, tak on ten, uh, tak to mělo, mělo, to nějaký jako vývoj, že jo, tak film je pro mě jako, uh, film je jako dospělejší. Jo, ten seriál je samozřejmě takový jako punkový, i když my, když jsme šli s tím seriálem ven, tenkrát tak vlastně všechny ostatní jako internetové věci, si troufnu říct, nevypadali tak, jak vypadal náš seriál i po té profesní jako stránce, že se všechny ty jak už to byl, tak tam je to licence, jako kancelář Blaník nebo nějaký mm. uh, autobazary a tyhle ty věci, jo, jo. co byly na streamu, Monte Carlo. Tak byly, no, Monte Carlo, tak tyhle ty, jakoby věci, tak to pořád mělo ten look, jako nějakého toho jako internetového, prostě jako videa, a my jsme to vlastně fakt dělali jako, jako normální, jako seriál, <laughs> proto to taky tak stálo. A, <laughs> a proto jsem pak uh, zešedivěl a brečel, ale. Um, Uh, seriál je hodně jako přísný. a třeba na seriál se jako nemůžu už teď asi úplně jako podívat. Jo. Že, tam, že jako, tam jste jako, se docela jako upustili fantazii, no, všem no, těm no, jako, a věcem. No, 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 jako tam už je to jako někdy jako přísně. Říkám si, že jako fakt tohle nás jako v těch jako 26, 25, 25 jako bavilo. Jo. OK, dobře, no, tak to je, to je, teda jako ostrý, no ale dobře, tak jo. Uh, a to fakt jako mám humor rád a myslím si, že nemám mít jako hranice, já jsem pro každou jako střeštěnost, ale, mm -hmm. ale i tak, když na to zpětně jako Koukám, jak si říkám, no dobře. Pamatuju si scénu eh, a to, že se nám podařilo vlastně do toho domluvit Sandru Novákovou, která eh, v té době už byla vlastně matkou eh, a hraje tam prostě prostitutku, která se tam při návštěvě mámi eh, vlastně jako posere v té chodbě. Jo, jo, jo. Jo, tak to mi vlastně jako, to, jako zpětně tam jsme se tam jsme se jako hodně, hodně jako pobavili. Je je to si je jako je pamatuju toho, jak jsme se báli vlastně jí to nějak, jako my jsme si to vymysleli asi den předtím, ještě když jsme nad tím seděli a měli jsme jako toč, jak jsme si vymysleli vyloženě, že to bude jako takhle vypadat jo. a samozřejmě jsme vůbec nevěděli, co na to bude říkat jako ta Sandra mm -hmm. a vzhledem k tomu, že to bylo v kruhu jako přátel, že vždycky někomu zavolá, že nechci si tady zahrát jako roličku s náma, tady tohle, tamhle to. um, tak jsme museli i tak jako našlapovat a pamatuju si, že kluci z toho byli produkční úplně si říkali, to vůbec jí nemůžeme říct, to je jako, když je to matka v jsme zase přišli úplně, ne, tak co, ty se tady posrala, dáme ti takhle tohle mačkátko, máš ty bílý kalhoty, zmáčkni si to, on to tady udělá, prostě, že si se posrala, ona úplně nadšená, jasně jdeme točit. to, <laughs> to <laughs> jo. jo, tak to samozřejmě se jako mega, mega překvapený, velký respekt. A z toho filmu tam těch věcí, který, tam si to samozřejmě pamatuju jako víc, protože to není tak dávno, mm -hmm. tam těch věcí bylo jako neskutečně, neskutečně moc, jako ať už ať už kojtu s Ivanou Chilkovou a, a, hořící penis, nebo jízdy jako autem s mladým, jako ehm. To bylo, to bylo zábavný. Jak si to mladý užíval vlastně? Byl nadšený, ten už se těší, až, až nás znova uvidí a, a budeme pokračovat, protože samozřejmě, jemu se to rozjelo neskutečně po filmu, uh -huh. začal hodně točit. Tak on tam byl dobrý, no, to fakt fakt jako, super. To hrál dobře. jako dobře prostě. Jo, jo. Když si vezmu některé ty dětské role v ordinaci nebo tak, tak to je fakt jako šílenost. Ale tady v, jako v tom Vyšehradu ten Klučina byl skvělý. Jako. Skvělý Klučín hraje v ordinaci, on takový, dom, tak jestli nemyslíš, že jeho. <laughs> ne, jeho ne, já myslím, takový ty, to už je dlouho, myslím, jo, že jo. hrál syna rychlýho, hrál Tak nějaký, ono, že, jako ono ten... sehnat vlastně jako mladý, již ono taky není jako úplně úplně jednoduchý, ale tady se to jako fakt potkalo, že a, že to byl jako talent, dobře vedený jako svýma rodičema, mm -hmm. to je taky důležitý, mm -hmm. jako víš, že prostě a, ty rodiče si na něm Uh, nedokazují něco, co vlastně jo. sami jako, co, co, se jim samotným jako nesplnilo Jasný. třeba jako v dětství, víš? Lečit takový no no, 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 že tady to vůbec není ten, ten případ, naopak, že jako uh, a, a, zároveň nejsou až moc jakoby striktní a je to přesně o tom, jako baví se s ním jako s parťákem, chceš to dělat? No tak jo, my ti samozřejmě bránit jako nebudem. Hmm. nebudem, ti to jako zakazovat, ale musí to mít nějakou nějakou štávní kulturu, škola, priorita samozřejmě, ale můžeš tady jako točit, takže v tomhle to bylo, bez to schodou okolností syn účetního, takže... Jo. No, to bylo úplně... Náhodička. Úplná náhoda to tenkrát <laughs> Ale Účetní se dozvěděl, že máme točit, že mám casting, že mi tam pošle kluky, on má ještě jedno staršího, tak jsem říkal OK, no tak jo, tak je poslal, moc jsem tomu nedával šance a, a malý Kubík na tom castingu úplně všechny přejel jako... Ve oparník, takže. Mm. A... – Tata si to pak zprocesoval v účetním Takže přes táta... <laughs> přesně tak. <laughs> Já nemusím platit tak velké zálohy. <laughs> Kubík, ten se těší, ten se těší moc a rozjela se mu kariéra, že teď jako točí všude jako jinde a už se, už se samozřejmě taky těší na nás. Mm – -hmm. To je super. Hele, ale jak už jsi zmiňoval, jak už jsme zmiňovali to Šokyho Mortyho, tak byste tam měli i ty scény v tom lese, ty starší dálny, jako kdyby scény. Mm -hmm. Bylo to reálně strašidelné. Měl jsi tam strach, nebo ani moc ne? Asi ne. Nebo ne, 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 ne. ne nevím, se... Tomáše Magnuska, on říká něco jiného, ale... Tak. <laughs> tak. Tomášovi nemůžeš úplně věřit, ale... Jak se má Tomáš? <laughs> Mně se líbí, jak vždycky každý na toho druhého. Když někdo někoho zmíní tady u nás, tak bude vždycky tyhle, to je Ten mu nevěřte, no. Tak. To ne, Tomáš. Tomáš v rámci filmu Šoky a Morty splnil to, co <laughs> to, co se od něj očekávalo, protože jako on vlastně z toho leze za mě úplně, úplně jako nejlíp. Mm -hmm. Teď je jenom otázka, do jaký míry to hrála, do jaký míry to byl, to byl on, ale... Jsi doma, to, to už se musíme zeptat Tomáše. Hele já popravdě řečeno si myslím, že jsem byl úplně v pohodě. Tak ono to bylo, my jsme dotočili vyšák. To je taková, to je ta covidová doba, že jo, protože mm -hmm. to bylo jsme nějaký vyšák točili vlastně v covidu, uhum. tak jsme ho museli zastavit, protože jsme prostě všichni popadali jak hrušky, jako pozitiv a, a pak jsme měli dotáčku, po té dotáčce ještě ten večer, si pamatuju, to byla poslední scéna s Tomášem Rosickým vlastně v restauraci, tak já jsem se zbalil a odjel jsem prostě tady se zavřít na několik týdnů jako do, do penzionu vlastně, kde jsme mohli jako točit a a, a nesměli jsme vůbec jako vlastně ven a byli jsme tam jenom jako ten štáb, že jo. jo. A to byl COVID, že jo? takže vlastně s byli zavřený, tam, jo. Se tam byli prostě jako zavřený a tam jsme jako v téhle tým minikrů jako e, točili. Takže pro mě to bylo e, z tohohle hlediska trochu jako náročný, že jsem skončil jako jeden dlouhý projekt a najednou jsem skočil jako do dalšího. Zase na druhou stranu e, jsem tady jenom hrál mm -hmm. v šoky a morty, takže jsem měl jako čistou hlavu a mohl jsem se soustředit jenom jako na na tohle. Mm -hmm. No, takže tam je škoda, že jednou, že na to nepřišlo jaký více jako lidí, protože si myslím, že to a nebylo vlastně To bylo docela jako, úspěšné, Mě to přišlo jako v pohodě. – tak to mělo velkou jako... – To byl jeden z takových těch prvních influencerských filmů vlastně, ne? Jako, mm -hmm. že to bylo v influencerech. Teď už se to rozjíždí a Nice Missing, že jo? – tady... Ale to je, prv... to je, extrém, to je ten samý v... producent mimo jiné. – Jo? Hm. Myslím, že to je Bionaut, no, určitě. Mm -hmm. Takže vlastně podle mě možná do budoucna to bude ještě víc jako rozjíždět. Ale to je super. Jo, to Vždy jsem taky slyšel, to na tohle, to, tak, dobrý, jako jsem dobrý, jsem na no. A ohledně toho Shokeho Mortyho, tak dělal jsi třeba nějakou přípravu na ty youtubery, aby se trošku nafíloval, jaký jsou, nebo, nebo vůbec jsi to řekl, Hele, to jenom, de, jenom, decentně, jako. Jenom decentně jsme se Škypánem Kozubem něco, něco viděli a Uh, mě se zase poprvé že nechtěl trávit moc jako času koukáním jako na to. A to vůbec nic proti jenom taky už je vás tolik Jako, a každý dělá trochu něco jiného, spousta dělá to samý, jako víš. Um, Některé reference tam, tam jako byly, Nechám si Je tam je bylo pro mnoho sebe. referencí. Jako, já jako který zažil všechny ty kauzy a ty věci, tak já jsem si ten film mega užíval. Jo? A hlavně já jsem, my jsme na tom byli v kyně, že jo a vy jste tam měli jednu scénu, kde si jako s tou partnerkou v tom filmu to, jako ona chtěla točit nějakou ochutnávku. Mm -hmm. A ty jste tam jako že, a zase ochutnávka tohle. A my jsme tam seděli s, jako s mojí partnerkou v tom kyně a podívali jsme se na sebe. Protože den předtím, než jsme šli do toho kina, tak jsme udělali ochutnávku, že jo. Okay. Říkám, ty vole. Takže na mě furt lidi měli, protože věděli, že jsem tam já jako youtuber a furt tam mě koukali, jak reaguju na ten film, že já jsem se tlem mě to fakt bavilo. To fakt byl super film. No. Okay. A Jardu Kováře, který ho tam vlastně hrál Magnusek, tam tak máš, toho, jste no. nakoukávali. Ne. Radši. Ne. <laughs> to ani nevím, popravdě řečeno, že byl nějaký jako reality, typ. To, to je, reality. je podle reální postavy. Okay, tak to jsem neviděl, no. měž, tak to je pro mě úplná novinka. S hovnama, jako zase. I s těma hovnama je to podle reality. Jo, mm -hmm. jo? taky to dal, jo. Hm? Zajímavý. super. Ta doba je jako velice zajímavá, specifická. Zajímá mě, kam se to posune dále. Jako. No. Bude to srande. Doufáme, že není nějak moc daleko tohle. <laughs> jak, jak asi v čem, no. Každopádně, kdybys měl jako vypíchnout, když vezmeš úplně všechny ty svoje role, všechny ty seriály, filmy, co tě bavilo úplně nejvíc natáčet? Co jsi fakt jako nejvíc ze všeho užil? Ať v rámci té Tí, tí, toho kolektivu, který tam byl, nebo prostě, že ti fakt sedla mega ta role, nebo tě to bavilo, těšil se, tak když to vezmeš jako tu jednu úplně top, tak co tě nejvíc bavilo? Tak jako je vždycky fajn, když se na tom place jako směš, ne vždycky je to záruka toho, že se budou smát i lidi v tom, v tom kině, ale tak asi ten top je prostě je vyše i, i vzhledem k tomu, že my jsme fakt jako dali dohromady jako bezvadnou crew, my mm -hmm. jsme byli fakt jako super, super parta, doufám, že že to zopakujem. Um, a, potom uh, mám docela dobrý vzpomínky teď na, na, to poslední dobro došli, jak jsme točili v tom Chorvatsku, že jsme byli taky jako dobrá, dobrá parta, že jsme se tam hodně jako zasmáli. A i ten, ten, ten crime? Jo, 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 hmm. i ten žánr tomu vlastně jako docela docela jako seděl. pracovní název to má dobro tak nevím, jo. jestli, jak to jestli bude s tím jako budou, budou, pokračovat jako dál, ale dobro došli je fajn. Vím, že se tam řešili nějaký jiný ještě jiný jména. Mě nejvíc bavilo, Lážo plážo, jsem tam vražda. Přijím, že je to jako super název. <laughs> a jako, dobro, ale jako, to ale... už se někde využívá, ne? Se mi zdá. Jo, lážo, plážo, jsem tam vražda, si myslím, jako, že by mohl být dobrý aspirant na to, aby, to bylo. Jako. Jako je to, je to, to zajímavé a mě, jako, mě, to sedí tomu, co jsme tam jako by točili. Chápu, že třeba ta televize, uh, vzhledem k tomu, že třeba ještě jako úplně neví, co jí jako ta produkce prostě jako doručí a jak to jako bude vypadat, tak to mm. může být taková jako skeptická. Zase na druhou stranu, myslím si, že v momentě, kdy uvidějí první tři díly, tak si řeknou: Hele, myslím, že bychom se tady s lážem, plážem, sem tam vražda, nemuseli vůbec za nic jako. Styděn, mm -hmm. jako ale to uvidíme, to už na to už jsem malý pán, takže. Mm -hmm. To... já můžu jenom tak doporučit. Kolik to, kolik, to bude mít dílů zhruba? Nevíš. Osm. Osm dílů. Takže že to, osm bude osm jako krátká týmka. série a uvidíte. Jo, a uvidí se, jestli se třeba za dva roky pojede znovu do Chorvatska jako pokračovat. Mm -hmm. já, Takže jsme to zdování. i točili v Chorvatsku všechno. Točili jsme to všechno. Takže je tam poračili. ta možnost v tom pokračování. Jo, jo, a to, tak to je jako víceméně vždycky. To je jako do dovod vysílání jako prvních dílů ta možnost je, je jako vždycky. Mm -hmm. jo, jenom otázka procentuálně, jak moc je jako vysoká, jak moc jako nízká po Potom to schlídnutí a a tom, kolik na to koukalo jako lidí. A v tom případě ten extraktor, uh, tak, nebo extractoři, nebo jak jsem říkal, tak to se točilo tak jako někde v třizni? Turecku. Turecku. Jsme točili ten, ten... v Turecku na hranicích s Íránem. Uhum. Tam u Araratu jsme to točili. A má to Strašný být v má to bejt, uh, Má to být Indie, Afganistán, Pakistán jsme tam jako by točili. Tak v ním, uh, měli nás pod uh, drobnohledem ty Turci? Uh, strašný jsem myslel v tom smyslu, že tam samozřejmě jako tam vůbec nic není, jo. Takže uh -huh. jako ať už nějaký asi my jsme často točili ve vanu, což uh, uh, není jako úplně u těch hranic a pak, když se točí u těch hranic, ten a to, tak to bylo, tam fakt jako není, není jako vůbec vůbec nic. No. Zase mě taky ptali nějaký redaktoři v rámci toho, no a, a tak jako v rámci té party a tohle, tak to jste si zašli na pivo, ne, nebo tohle Já jsem si říkal, ty vole, bych vás jsme, jediný, co jsme dělali, bylo, že jsme nakoupili nervky a... A ten hotel, no to se nedá říct ani hotel, ale tak ten prostor, kde jsme jako měli ty, ty pokoje a všichni jsme tam jako spali, tak nahoře byla restaurace, kterou jsme uh, přetvořili k tomu, že jsme si z toho udělali jako pevnost a prostě v tom štábu 30 lidí jsme prostě jako tam běhali a stříleli jsme se nervkama. To byly jediné <laughs> naše, bylo jediný naše jako zabavení, které jsme jako v, Turecku, v Turecku měli. No, ale tak s kým se jako počítalo, že ty bojové podmínky budou samozřejmě jako horší pro to, aby, aby to pak nějak vypadalo na tom, na tom plátně. No. tak tomu projektu jako moc, moc fandím a přeju si, aby to bylo, aby to bylo pěkný. Mm Ty podmínky na to natáčení pro tebe jako pro herce byly jako komplikovaný, co se týče toho tepla a všude písek. Hele, uh, tak já jsem zvyklý, nebo když tady podstupuju nějakou výpravu jako s kámošem a mimo tu komfortní zónu, uhum. tak uh, jsem jako věděl a počítal jsem a vlastně jsem se na to jako těšil, jako že, uh, že ty podmínky nebudou, že tam máš karavan, prostě, že se o tebe stará prostě bambilion jako lidí, to, co mi možná víc jako by chybilo, byla nějaká třeba empatie. Jo. jako větší ze strany prostě jako, e, některých lidí z toho štábu, ale jinak, e, jinak jsem s tím jako počítal. nějaký písek, prostě zima, teplo, to mi úplně e, nějak extrémně jako nevadí. Ne vždycky to bylo úplně příjemné, ale, ale už jsem říkal, s kým se prostě jako počítalo. Mm -hmm. a, taky to točil vládě smutný jako kamerou, což mm -hmm. mě jako zajímalo s ním jako pracovat a vidět tohle 80 letého pána, který tam prostě pobíhá a, a, a točí jako ve svém věku, kdy já si říkám, tak to já už budu chtít být tamhle na zahradě prostě jako a, a nic nedělat. Třeba ne, No, zajímavý. Mm -hmm. Ale v jaké té se ty cítíš nekomfortně, jak už třeba scénarista, herec, režisér? <laughs> Já nejsem vlastně, Ono se to, nevím, kde se to jako vzalo, ale uh, nejsem scénarista. Mm -hmm. jasně, napsal jsem třeba nějaký jako si věci, ale nepovažuji se vlastně mm -hmm. jako za scénáristu. Uh, myslím, že jsem daleko lepší v tom spíš někoho navíst a ten odvede tu špinavou práci, něco napíše a pak mu to ještě nějak dramaturgicky prostě jako vo, vo komentovat. Jasně. A i tak na to máme jako kvalitnější lidi, než jsem, než jsem, já. Mám teď období relativně, kdy hodně, hodně hraju, teď zase vlastně jako přijde, přijde režie, spojená jako s, s producentstvím, Baví mě to vlastně tak nějak, jako pak mám zase třeba projekt, který chci vložení jenom režírovat sám, a je mi jedno vlastně, jestli ho budu produkovat já nebo ho bude produkovat mm -hmm. jako jedno, jenom bych jako chtěl tu látku prostě zvětšit. Takže dá se to tak jako dobře kombinovat v mém případě podle toho, co zrovna mě, mě nabíjí a co zrovna mm -hmm. tam jako v tom šuplíku je a učil si řeknu, že za to jako stojí a chci to, chci to v tu chvíli dělat. A když se teďka přesuneme pryč od herectví a dalších věcí, tak ty jsi už v mládí dělal spoustu různých sportů, ale co tě přimělo jít do oktagonu do klece? Že se rozhodl, že se tam pobiješ? Asi on Novotný. A mě k tomu přiměl. No určitě. Ne, tak ono to, to bylo právě to období, jako uh, vyšehrát seriál, a já jsem tam začal koketovat s boxem, mm -hmm. protože mě vždycky jako miloval, jsem fighterský filmy a vždycky mě uh, ten sport uh, fascinoval, obecně jako to prostředí bojových sportů. Mm -hmm. uh, nikdy jsem na to neměl ty úplně jako koule, vím, že jsme tenkrát nějak koketovali s. Nějaký a pamatuju si, že na, zača na, na začátku základky, uh, karate, jo, že jo, prostě a nikdy jsem se nepral, ani na škole jsem, jsem se na škole jako jednou popral, tak, nebo dvakrát, jako jak je to, jak je to hodně. Uh, a prostě tady nějak, vlastně ani nevím, jako co, co byl ten důvod, byl jsem nějak po rozchodu jako s buchtou byl jsem z toho nějaký jako špatný, potřeboval jsem se vymlátit, jako začít trošku něco jiného dělat, přijít na jiné jako myšlenky, tak jsem začal boxovat, jak to tak bývá, tak po chvíli prostě tě ten, nechci říkat trénink, jako nenaplňuje to vůbec ne, ale chci si tak jako poměřit ty jako síly, takže mm -hmm. jsem si dal, jsem si první zápas, jsem si dal v rámci takového jako eventu někde, kde to bylo, Doubek podle mě, byl to Doubek? taková prostě normální jako hospodská prostě, ale jako normálně byl ring prostě, ale Jasně. na zahrádce v hospodě, kam přijeli prostě jako lidi, tak tam jsem šel s kým? S hrobařem nějakým. S klukem, co dělal jako hrobař. A to mi řekli až tam jako na místě. Byli, že to nebylo. Tak ty to nebylo to. A chytlo mě to prostě natolik, že potom jsem dostal nabídku na, na Lucernu, mm -hmm. abych se připravil, tak jsem si říkal, hele, to je fajn. A vlastně v Lucerně byl Ondra Novotný, který mi potom volal. Já jsem akorát odjížděl se svou současnou manželkou, to byla naše první dovolená, jsem tady po po Lucerně se zlomenou rukou odjel na Sri Lanku a tam by volal Ondra Novotný, že, by, že má prostě projekt dvou lidí, který nikdy jako MMA nedělali. Ten jeden, ten Benko už měl za sebou jako zápas, yeah. ale nikdy se tomu extra jako taky nevěnoval a že mě viděli, jestli bych si vlastně to nechtěl jako zkusit. Takže mm -hmm. já jsem měl nějaký měsíc na přemýšlení a potom jsem se vrátil, snažil jsem se doléčit ruku, ale už paralelně s kým jsem jako věděl, že že mě to vlastně docela jako zajímá, že když teďka jako jsem v tom prostředí těch bojových sportů mezi těma lidma, takže jsem mm -hmm. si udělal takový, um, takovou rešerši, oběšel jsem si ty jednotlivý jako gymy, nějak jsem si zhodnotil, kdo by mě jako nejvíc naplňoval z té mm -hmm. české jako scény a u koho chci vlastně jako trénovat a, a začal jsem chodit k Andrému, uh, se válet s klukama na žiněnku a dostávat těžkou, těžkou bídu. No, a tady to, tady to nějak jako vzniklo. Hele hmm. jaký byl ten tvůj ty... debut, debit na to? A jak to vůbec vnímalo to okolí? Jaký okolí myslíš? Jakože celko je, jakože co se týče rodiny, fanoušci, jak, to, jak na to reagovali? Hele, tak jako moje, uh, moje žena prostě, ta byla už v pohodě jako s, s boxem, tak jsme spolu začínali, takže ani vlastně jako nemohla nic namítat. <laughs> Ale, ale s MMAčkem jako byla taky jako úplně v pohodě. Vlastně vím, že v vnímám jako tu oporu, co se týče mý rodiny, no tak jasně babičky to úplně jako nechápou, proč jasně. to máš jako zapotřebí a tak dále, ale to tak prostě jako je, to je, to je ta generace. Co se týče fanoušků, no tak tam si myslím, že byli nadšený, nebo jako doufám, nevím, myslím, že neměli úplně jako v toho mýho protivníka a, a, že byli jako rádi, že to, že to, dopadlo takhle. Myslím, že jsem asi spousta lidem taky jako zavřel, zavřel jako hubu, tak já jsem to, Aha, jako, jo, já jsem to taky jako bral ač to třeba nemusí jako vypadat a, a pořád, jako, když se mě někdo ptá jako na, na, bojový sporty, tak už jsem taky, taky jako opatrný, protože se prostě nepovažuji za nějakého fajtra ale v tu dobu, kdy to jako bylo, tak jsem to dal jako úplný jako maximum. Já jsem vlastně skončil, že jo, specialisty, předtím jako vlastně ulici, chtěl jsem na to mít jako úplný klid, fakt jako ty tři měsíce před, před, zápasem už jsem se fakt věnoval jenom tomu, podstoupil jsem šílený kemp jako v polském Ankosu jako a bavilo mě to, bavilo mě to moc a, a, řešili jsme vlastně co, co potom dál, protože jsme chtěli pokračovat, ale byl tam potom kovídek, Jasný. A, a všechno se vlastně trochu jako změnilo, celá ta situace. Zároveň potom jsme s Ondrou plánovali uh, další fight. Jo, plánovali jste? No, mělo to být vlastně v rámci toho gala večera, kdy jsem mlátil Vémola s Marpem. Mm -hmm. Jo, jo. Tak uh, já jsem měl jít v boxu s Borárosem. Mm -hmm. o, a, a tam jsem to pojal úplně, jakože jsem vlastně si nedal tři čtvrtě roku žádnou práci úplně jako volno, jel jsem na kemp do Itálie, na boxerskej, s klukama s Vasilem Ducárem a, a s Vláďou Říhou a Martin Parlagy tam byl a eh, to bylo jako super, to byl super výlet, mě bavilo jako moc, tam, eh, tam to bylo fakt jako, tam no, jsme přijeli na okraji Říma, jsme přijeli, jsme tam byli v centru u kluků a oni nějak nemohli jako zrovna ten den, kdy my jsme chtěli sparringy, tak nějak nemohli, jak nám doporučili prostě tady místního jako šampiona, který bydlel na kraji jako toho Říma, tak jsme tam jeli asi tři čtvrtě hodiny jako tágem, ti to vyhodilo strašně jako Bronx italský, že vyšel prostě smrad ve vzduchu, prostě strašně vešel si do té tělocvičny, tam se zastavil čas, je to je, to bych to Uh, připodobnil, jako když roky ve trojice přišel k, k Apollovi poprvé jako do toho, takže se všichni zastavili. Teď ty pohledy, že úplně OK, dobrý, tak jo. Uh, no tak jo, dobře. Uh, tak fajn. V momentě, kdy jsem viděl, co se odehrává v tom ringu, tak jsem říkal, chci jít první. Já tady vůbec nechci koukat na to, jak tady dostáváte bídů, abych šel jako třetí v rámci těch sparingů, mm -hmm. to vůbec. Šel jsem s klukem, který je v tuhle chvíli italský šampion, Jury se jmenoval, dostal jsem strašnou bídu. Strašnou bídu. Úplně jako příšerný. V... Ale byla to super zkušenost a potom, když jsme o tam tady odcházeli, tak si pamatuju, že jsme si zavolali Tágo, to přijelo, přijel týpek a říká, co tady děláte? Nastupte. Nastoupili jsme do toho auta, teď už jste v bezpečí. Tady se vůbec nemůžete pohybovat chlapi takhle jako sami, že? Tak jsme pochopili, jako co znamená kraj, okraj jako Říma. Aha. Takže tam jsme se jako připravovali na na tenhle ten můj zápas. Ono se to několikrát odkládalo mm -hmm. k, kvůli zranění a, a nakonec vymysleli nějaký květnový termín podle mě a tam já už jsem měl nasmluvanou jako jedinou vlastně práci, kterou jsem ten rok jako měl. A to jsem říkal, že už rušit jako nemůžu, protože samozřejmě taky je to věc, která mě živí, a, no, a, a tohle je spíš jako hobby a, a, a zábava. Uh, ale těšil jsem se, těšil jsem se moc, ale asi to tak prostě mělo mělo být. Zrušil jsem to. Uh, navíc, co jsem tak pochopil, tak uh, soupeř si něco udělal v Survivoru, mám takový jde, že byl nějaký důležitý. koleno nebo něco, nevím. Jo, jo. Takže vlastně zdravotně na tom taky nebylo dobře. Teď má za sebou nějakou uh, sáskařskou kauzu, takže uh, Hele, všechno, kluci, je tak, jak má být a, a stalo se to z nějakého jako důvodu. Mm -hmm. Takže co se týče jako fajtování, naposledy jsem to s Ondro řešil, tak uh, to bylo právě v Dominikáně, někdy v lednu, v únoru. – teďka druhá se říká, že tak, tam, za tak, chcel, no. jsem tam Tak jsem tam byl, jsme se tam potkali, jsem tam byl s rodinkou a, uh, a říkal jsem mu ty jako plány, které mám teď v rámci jako té práce. Že bych chtěl moc, mm -hmm že tak nějak jako pořád chodím, udržu, že jako aby mě to nepřestalo bavit, tak do toho zase úplně tolik jako Já teď koukal, že jsi včera nebo dneska dával, včera zdával si z Jimu. Prostě, a prostě jako mě to naplňuje, baví, vyčistím si u toho hlavu, už se mu začala chodit na box i balá teďka starší, že takže pro ní je to jako tělocvičná, kde se spolu rozběháme, hrajeme na babu, protáhneme se, prostě cvičíme. Už má vlastní rukavice, takže jako boucha Ta taky. Hlata. A vlastně takhle mě to jako úplně, úplně baví a že vím, že když by pak přišel třeba nějaký zápas, tak mi to fakt jako musí dávat dávat jako smysl. Jo, buď je to fakt soupeř, který je z toho jako prostředí bojových sportů, což jsem Ondrovi prostě jako říkal, že mě jako priorita zajímá, ale že rozumím i tomu, když to bude prostě nějaký jako celebrity fight ale že ta prostě ten celebrity fight za to musí nějakým způsobem jako fakt stát. Jo, že chci, aby to bylo jako naplno, protože v dnešní době nějaký Clash of the Stars no, prostě a tak dále, je to je to strašný. Takže, te, te, bude třeba právě jako Jordanovic fight ty proti Pagáčovi a tak. Bahně. <laughs> v bahně. No, takže ne, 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 to je jako hmm. fakt jako to by muselo být někdo z toho jako mediálního no, prostředí, vlastně. kdo za prvý má velký jako hype a zároveň tomu fakt jako dá. Dá jako úplně všechno a já budu mít tu jistotu, že to prostě jako bude mít nějakou úroveň. Nějakou, jako úroveň. Mm -hmm. Že to přesně bude kluk, který je pohybově nadaný, který už třeba ty sporty nějakou dobu dělá nebo s nima koketuje, víš, jako, mm -hmm. ale že to nebude prostě někdo, koho se bude snažit za půl roku přetvořit, aby to byl jako MMA jako fighter. To mi přijde. Mm -hmm. Jasně, <tějí> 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 nějakého profíka nebo někoho, kdo, kdo má. Máme ten... nějakou zkušenost, no, ještě, no. že to není prostě Judo, který prostě pojď, máš tři měsíce na to se naučit box nebo MMA. Tak ty jsi dělal i nějaký video, kde si vlastně vyzýval Johna Mariánka, ne? No, to bylo, to, z toho jsem trošku nešťastný, e, To mám trošku jako popel na hlavě, no. E, to, tak ona to, je, ona to je Ondrovina, že jo? On prostě přišel jako, to se mi jako rád narodila dcera mm -hmm. a přišel Ondra Novotný a říká, e, mám pro tebe, vole, soupeře, vole. A říká, e, ty kdo to je? A ukázal mi video prostě, kde tady ten kluk Uh, vyzývá Aha. ektora nebo někoho. No, no, no. A bylo to strašný. Jo, on se tam to penězma, no. tak jak jinak. To je jako vlastně jiný machrování, ani v tomhle případě není možný zřejmě u něj. A bylo to něco úplně příšelé, a Říkal jsem si, OK, fajn. A vlastně Ondra mi tak jako postavil před hotovou věc, že je to vlastně víceméně tak jako domluvený, mm -hmm. ale že jenom uděláme jako výzvu. A a samozřejmě to, co se dělo jako potom, to jsem nečekal a za prvý, jaký to mělo vlastně jako zásah. Mezi mnou jsem si říkal, úplně, ty co jsem to tady otevřel za pandořinu skřínku, ty vole, já o tom klukově do včeriška vůbec jako nevěděl a, a, tady jsou nějaký pesky z tisíce lidí, co ho mm -hmm. jako sledujou a, a tohle to tamhle, a nemají ho rádi. Vlastně víš, úplně jsem cítil jako tu. Uh, tu špatnou jako energii. Mm -hmm. vlastně. Říkal jsem si vůbec, tak tohle se nechci jako účastnit. To, jak to dopadlo, samozřejmě víme, klukovi se do ničeho jako nechtělo nic domluvený, jako nebylo akorát jenom kopal jako kolem sebe a, a, a to bylo jako všechno. Tak jsem si říkal, na tohle už jsem asi trošku starý. Nechám ho, nechám ho tady bejt a, mm -hmm. a, a, jdeme dál. No. Jasně, no. Jasně. Takže měl jenom silný řeči. A už ani nevím, vlastně, jako, jak, jak, na to reagoval popravě řečeno, jenom vím, že a tak reagoval na to asi jakému, jakému jako blízký. Samozřejmě se snažit jako všechny, všechny jako schodit. Možná čekal, že se budu cítit ponížen, tím, že jsem potom už ani nereagoval. Vlastně jako jenom dobře, jak říkal. Verich, myslím, že to bylo, jakmile se prostě díl než pět vteřin hádáš s blbcem, tak už se hádají dva blbci. Takže, mm -hmm. takže jsem to nechal být nechal jsem to úplně jako utichnout. A, a právě měl. potom jsme se zaměřili na toho, na toho Boráro. Se tam jo. jako došlo, že jsem říkal, že už jako nechci jít tenhle ten styl, pokud vlastně ta celebrita jako nebude jako někdo. A fakt tam padali, tenkrát si pamatuju jako jména, co jsme jako řešili, s kým mě to jako zajímalo, ale vlastně u nikoho nebylo reálný, že by jako do toho do toho chtěl, chtěl mm -hmm. jako jít. Protože zase jako já rozumím tomu, že se nějaká takováhle věc jako dělá, že to může jako těm bojovým sportům jako přilákat lidi, no, ale super. přesně nesmí to být styl jako Clash of the Stars. Jo? Prostě musí to mít nějakou jako kulturu. Prostě musí to... Um, paradoxně vlastně jako být jako Jake Paul, jako jo? jo? protože jak si každý vlastně říká, co chce, tak jako boxovat umí. Jako to jo? prostě zase jako, Uh, někdo, to, jak se vyjadřuje a to, jaký je a jaký má asi morální hodnoty, to nemusíme vůbec jako uh, tady rozebírat, nebo já to rozhodně rozebírat nechci. Uh, ale, ale nedá se mu jako upřít, že jako boxovat, boxovat, umí. A takhle já bych si to dokázal představit i tady na, uh, na tom českém jako poli. Takže jsem třeba zvědavej na Martina Fenina. Moc. <laughs> moc. Kluci, moc. OK, super. Tak jo, moc děkujem, že takhle si tady s náma byl. My tady na závěr ještě máme takovou palivou challenge. Uh -huh. Máme tady vlastně naše vlastní sušený maso, uh -huh. který je pálivý. Je to z Scorpion Moruga, Nejpalivějších papriček na světě. A my na tu challenge teďka půjdeme. Kubíku, oh. máme tady teda kultovní seriály. Kubíku? <laughs> No, Kubíku. Díky, no, to bych dlouho neslyšel, ale na od mámy možná. No právě, já taky, takže když tady máme víc Kubíků, tak je to ideální. Kultovní seriály, to znamená, jsou tady nějaký hodně známý seriály, tak jelikož se v tom pohybuješ, věřím, že je znáš, teď jsme se o tom vlastně bavili. A já budu dávat vám otázky, nebo jako, jako rozhočí, A když odpovíš správně, super, když odpovíš špatně, dáváš si pálivý maso, to samý Martin. Yep. Pojedem tři, čtyři kola, jak se budete cejtit A můžeš si vybírat ty seriály, který budeš štít. Dobře. Takže přátelé, trpaslík hra o Trůny Simpsonovi, Teorie Velkého třesku, jak jsem poznal vaši matku? Znáš je všechny? Ne, se jako všechny? Jo, no, jako jo, víš, že jsem viděl jako všechno. Mhm. No tak uh, zkusím začít Big Bang. Jo, huh. znáš to. Jo, Bang, jo dobrý. Uh, kolik bylo Sheldonovi, když získal titul PhD? Buď 12 nebo 8. Mám tady uh, ABC. Tak pojď. Chceš. 15, 16, 21. <laughs> 15. Bylo mu 16. Hmm. Hmm. Dáváš si palivý maso. Díky. Tak teď, teď tak na Martina. Bude ti to chutnat, věřím. Jo, on je mi dobrý. To je hnusný. <laughs> <laughs> a pokud byste taky chtěli ochutnat hnusný maso, tak jděte na Royal Jerky s Kodem hajuka zeset, Můžete s náma hrát tuhle celebrity challenge. A jo, tohle je moc jednoduchý na tebe, dáme ti něco složitějšího. Hm? Huh? Já najdu něco Chutná. Hm. Klidně si dej sladky na zajezení, pokud chceš. Jo, mám, moje mamka tady pekla. Na protože vás pekla, jsi zase chceš, je pekla. Tak si můžeš určitě dát. <laughs> <laughs> chceš. Jak se jmenoval Penín svalnatý ex-přítel? Kdo bez nápovědy. Kurt. No. Aha, tak chceš Počkej, nápovědě? no tak mi dej. Jo? Johnny, Tom, Zek. No tak Zek. Tak ano. Kurt byl úplně ten první, hmm. ten plešatej. Jo, to je pravda. Kurt byl úplně, úplně první, ten byl nejvíc nasekaný ze všech. Ten Jak to zvládáš zatím? Bych taky věděl tohle. <laughs> A pak? Uh, vyber si seriál, jestli chceš jiný. OK, zkusíme. Můžeme zkusit všechno. Tak dáme The Game of Thrones. Jo, OK. Jaké je oficiální heslo rodu Lannisterů? <laughs> – Bejt z a zůstat z mrt, <laughs> Pojď tam. – Oficiální, jo. – pojď. – Slyšte mě řvát? Lenistrové vždy platí své dluhy. Rosteme do síly. – Slyšte mě řvát? Tak oni jako... Právě co oni jsou? Oni mají jo? Lenistrové. – Mají dávalo smysl, jako slyšte mě řvát. Ale zase už jsem už jsem slyšel párkrát, jako Lenistrové vždy platí své dlu druhy, dluhy. Dal bych Bčko. Hele já bych to dal taky, ale není to tak. Je to Ačko, je to Ačko je. No, slyšte mě řvát, oni to mají myslím na Erbu, ale vím, Mezlažný, že vždycky vrát. tam v tom seriálu říkali, že slyšte, nebo Linný stroje že platí svoje dluhy. Já už jedu. Jdu. <laughs> pojď to zrychnit. Okay, tak pojď, tak to, to pro ně bude dost těžký. No. Pod kterým názvem je známá událost, během které byl zavražděn Rob Stark, jeho manželka Talisa a Lady Catelyn? to, to dáš i bez nápovědy, to Mě ti nebudu dávat nápovědu. nápovědy. Já který jsem neseroval Game of Thrones a viděl jsem pár dílů. ti to neznáš, jo? Já to tak nesval, dej mi nápovědy. Aha, tis. tak to Fialová svatba, modrá svatba, rudá svatba. Rudá svatba. No, tak, samozřejmě. Hm. To, to, asi... To asi ví. <laughs> <laughs> tak, Jak je Kuba Takhle dáme poslední třetí kolo. A který seriál bys teďka? Máš tam Prison Break? Prison Break tam nemám. Počkej, tak No, tak zkusíme Simpsonovi, pojď. Jo, Simpsonovi. No, najdu něco těžšího, ať si dáš maso. ne, to by bylo jednoduché. Jako. Tohle už jsme tady měli, ale schválně si to budeš vědět. Která česká celebrita se jako jediná objevila v Simpsonových? Petr Čech. Petr Čech tam není na výběr. OK, tak pojď. Karel Gott, Milan Kundera, Marketa Irglová. – Je to Irglová, no? Ano, je to Irglová, správně. Ta vlastně zpívala, že? Jo, jo, jo. Nemusíš, nemusí A, to je A já chci. <laughs> Jak se jmenuje zakladatel Springfieldu? A bez nápovědy, kámo. Jebediah Springfield. Správně, a dám si, dám si. Super. Tak jak kluci, máte to úspěšně za sebou. Děkujeme moc, že jsi za přišel. Já děkuju vám, pánové, jak se vám daří. Děkuji. To by taky. řekni že dobrý teda. Jo, tak jo. Mamka bude ráda, že, že chutná. Tak to, se, velký kus. Každopádně, teď tady máme ještě Hero Hero, kde jsou vlastně otázky vyloženě od fanoušků, který mm -hmm. jí to zajímá a který se ptali, by the way, co teda chci říct, tak jako na tebe bylo nejvíc otázek na Hero Hero, co mm -hmm. jsme kdy měli. Okay. Že lidi fakt jako hodně zajímáš. Takže na to se teďka přesuneme, dám já, já si to užím, jak to nemusím jíst prostě. Debile, taky vzala, to vidělo? Vidělo? Ah. Tak jo, dámy a pánové. To super. Já tady pak ještě mám, tak ti dám domů, na, nafasuješ stejková máma. <laughs> Super. Vyť, mami, máš to dobrý. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se u dalšího dílu nebo na Hero. Hero a ahoj. Čau. Ahoj. V extraktorech mám docela ostrý kojtus, ještě jsem takový asi jako neměl. A měl jsem dokonce přilepený na stranu obmotaný, ať samozřejmě jako nic není vidět a zároveň se ti nestane to, že by ti třeba zajel. Hoplo. Třeba ti houplo, jako. <laughs> s režisérem, který tě režíruje a ty řekneš, dobrý, vole, a koukáš a on tam, tývej, honí bambuly u monitoru, jo, dáme si to ještě jednou. Vole. Třeba u Vyšáku, tam jsem byl úplně, jo, tam si myslím, že se to řešilo snad nějakou Ponožkou. Jaká je tvoje jako nejlepší vzpomínka z toho natáčení té ulice? Ta škola se točila samozřejmě o víkendu, protože normálně přes ten mm -hmm. tam e, byl provoz. Rovnou stýkal by jako na ten, na ten plac a pátek, sobota, dohromady spánek třeba dvě hodiny jako v pauze prostě mezi obrazama tam, kdekoliv. Tam si pamatuju na první zážitek jako s LSD. V noci jako s klukama prostě s LSDčkovali a druhý den prostě jako na dojezdu na tom LSDčku prostě jako točili. Ale no, jako do těch by mě fakt jako zajímalo, co si u nás prostě ty lidi my který samozřejmě nemohli vědět vůbec jako nic. Můžu asi říct, Pagáčová se zlobit nebude, ale s Pagáčovou jsme, ty ve třeba to mi bylo 17-18. Jednou v pauze pro na natáčení dali strašný brko a pak jsme měli scénu, kdy jako vaříme čokoládu. Helenka Vodráčková mi psala, že až teď se dozvěděla, že, že mi jako její nástupovka pomohla prostě jako výkonu a že mi gratuluje. Takže jako... A fakt se za stojím, že prostě jako si neudělám tu fotku, dokud jako nedonutím toho do doty... kolikrát Poprosi. už je mi to jako trapný. Jsem měl typ, který říká, dáme fotku. jak se říká? Dáme fotku, ne? No ne, tak říká se, prosím, musíš poprosit. Ale prosím, to dáme fotku, ne? A on prostě si zatím tak stál, že nechtěl prostě jako poprosit, a radši si tu fotku se mnou nedal. Už do ničeho nemlátím, protože to mě vždycky bolelo. Zatlačím si jako do zdy. Takže už tá doma je jedna stěna, kde jsou protlačené ty Jo, jo, jo. Roznej. Když jdeš k sousedce, jak tam vidíš štávka par, jako Hanna, Hana, je Hana, Hana Počkej, viděl jsi mě, vole, jak, jak, jsem vypadal v 15 letech. Chtěl by si s tím, tím klukem jako ně, něco mít. To víš, že tam nějaký holky byly. někteří byly hodně zajímavý, některý méně. Já jsem zase byl vždycky jako ten, který... Experimentát. Jako, Zkusíš. Mě zajímalo všechno přesně. Věkově jsem experimentoval. U té horní hranice ne, ne u té jako dolní, aby mě nezavřeli.